Já se ještě pomalu... Už ostatní přemýšlí, tak on říct něco pomůže. Já jsem jako na ty barvy. Ano, dělali jsme barvy. To se bral. On dělal. To měla přivý, dali jsme. Ano, to je důležitý, bez toho by nám nemohlo přijít hodina. Výborně, co jsme ještě dělali? Jak jsme měli kartičky na stole? Ještě jsme měli super, krásně, milí. A taky jsme ještě trénovali, co máme dělat? Lidlo. Food. Ano. Food. Super. A myslím si, že si můžete zatleskat, bylo to výborné.